Jako první v Čechách přináší televize Pardubice záznam ze včerejší pozdní demonstrace Pegidy v Mnichově proti islamizaci Evropy. Zhruba 400 demonstrantů skandovalo hesla Merkel muss weg a tím žádali, aby kancléřka Merkelová odstoupila. S nadávkami jako lháři novináři se sešli na historickém místě Mnichova před Feldherrnhallou, kde se před 93 lety poprvé pokusil Adolf Hitler na sebe neúspěšně strhnout moc puče. Na 500 policistů oddělovalo koridory asi 600 protidemonstrantů levicových stran, když za hlukoty a pískotu byla demonstrace za 2 hodiny bez násilí ukončena.